se dokázal postavit doslova proti všem. A my víme minimálně o dvou takových dobách, kdy to udělal v zájmu toho, že mu šlo nejen o to, aby národ držel pohromadě, ale bylo důležité, za čím ten národ drží pohromadě. Nestačí, aby byl za spolu dohromady, ale aby se držel za něčím, co bylo důležité. Vidíte, že to bylo poprvé v rukopisných sporech. Ono to do dneška není vyřešeno, ale víceméně se předpokládá, že ty rukopisy byly falza. Že měli tedy jaksi potvrdit své bytnost českého národa, ale Masaryk se postavil proti tomu, aby se tak dělo lží. A po druhé to bylo za Pilsneriády. Vy všichni víte, o co šlo. Šlo o to, že bohužel přetrvávala taková strašlivá pověra, že totiž o Velikonocích Židé potřebují do svého svátečního pečiva krev křesťanů. No a došlo v roce 1899 takové podivné vraždě u Polné. Tou obětí byla Anežka Hruzová, mladá dívka. A obviněný byl tamní takový, no, pobuda, tulák, člověk bez stálo zaměstnání, Leopold Hlissner. Byl odsouzen v září toho roku k trestu smrti, později teda mu byl ten trest milostí Františka Zefo I. změně na doživotí. Nicméně byl to Masaryk, který se opět tentokrát postavil vlastně úplně proti všem, protože řekl, že to je naprostý nesmysl, že takovou pověrou dávat dohromady národ není možné. A stalo se, že jeho nejmilovanější studenti, kterým jaksi přednášel, se postavili proti němu. Stalo se, a hledejme prosím paralely s Leškem, že tehdejší tisk denuncioval jeho bydliště s celou adresou se zjevnou snahou, aby mu tam přišli udělat kravál, což se taky stalo. A tehdy radikální listy, jaksi v reakci na tuto demonstraci, se do Masaryka pustili strašlivým způsobem. Dovolím si ocitovat. Je zajímavé, že studentstvo české se proti Masarykovi bouří. Vždyť bylo dosud téměř hypnotizováno jeho osobností a přejímalo naprosto nekriticky vše, co jim toto oblíbené a módní orákulum předložilo. Kousek páně profesorů, to je ta obhajuba Leopolda Hlissnera, otevírá oči i mnohým z těch, kdo se dosud počítali k jeho věrným. Odchýlil se tentokrát příliš od logického a zdravého myšlení českého člověka, který si dovolil ty radikální listy napsat. Nelíbily se mu bouře proti Židům, ale i ten, kdo bouře proti židovské nespaloval, dospěl logickým myšlením k závěru zcela opačným, než pan profesor. Masaryk usoudil. Bouře jsou hrozné, brutální, je nutno Židy chránit. Víme všichni, že my lid český potřebujeme ochrany a podpory. Masaryk vyšel, aby chránil a podporoval Židy. Tím docela nečeským a logicky zvráceným způsobem myšlenkovým znechutil se Masaryk tentokrát i mnohými z těch, kteří dosud nedali na něho dopustit. Nedá se snad, míněno české studentstvo, příště tak snadno oslepiti nejasnou jeho humanitu, vidíte už tenkrát útok proti humanitě, a pochopí, že na celé té humanitě není špetky nového, původního, moderního. Že právě moderní vědou opřené nazírání na svět vede někam docela jinam, to jest akceptování života silného, uplatňování se určitého celku, třeba i bojem. Paralely k dnesku vidíme dnes. Masaryk to tehdy vyhrál proti všem, ale uvědomil si, že to vyhrál nakrátko a že vlastně tohle se nám bude vracet vždycky a že jestli si máme také něco z odkazu Masaryka vzít, s tímhletím počítat a umět se postavit i proti většině, pokud ta většina zastává něco špatného. Tohle si aspoň beru z jeho odkazu. Děkuji.